Tik, momentík. Všecko proběhlo dle zákona, viděl jsem soudní příkaz, všecko je v pořádku, akorát mě na tom zaráží trošku ta forma, která je trošku nestandardní. Že když si jdu pro papír, nepotřebuju 9 samopalů. No, nevím, ale to je věc formy, za to zodpovídá pan ministr Vondra. A kdo vydal, ten příkaz? Soud. To je soudní příkaz. To znamená, oni vykonávali. A já jsem zpochybňoval tu formu, ale bylo mi řečeno, že dostali varování, že tady je lokalita, která je nepustí dovnitř a že by to mohlo být konfliktu. Je to oficiální vysvětlení. A považujete to jako v pořádku, ten přístup policie? Ne. Přístup policie je dle zákona. Ten je dle zákona. Akorát mi to připadá, že jsme v roce 2011, ne v roce 87, nepodobně. Trošku to smrdí. Myslím si, že jste se měli hodně ptát pana ministra Vondry, protože to jsou té policie vojenská, česká policie. A víte něco o té kauze, o té podstatě, ne, o co jde? Ne, nevím o tom nic. Skutečně nevím, to bylo, já jsem na tom výboru být nemohl, my jsme měli svůj výbor, takže já jsem, mohl jsem tam přijít, že každý tam opřít, paní Parkanová, všichni jsme byli zvaný, takže to nebylo, že kdo tam chtěl z poslanců, mohl tam přijít. Ale a není to zrovna moje téma. Že to... A co vás přinulo k tomu, abyste přijel dneska? Telefon lidí a vaše reportáž televize, protože když jsem v Praze, tak byl kousek ve svým domě, mám to 5 minut, tak jsem se do auta zkonzultoval.